na třetím místě se letošní roce umístila zemědělská akciová společnost Podchotocí, akciová společnost, a měl by být mezi námi předseda představenstva pan Jiří Šata. Velmi slušné představení. Takže ten městská společnost Podchotocí je v místě Polavské knížiny nedaleko města Nýbůr, severní Burku. Máme 2800 hektarů, děláme převážně nebo více mě zabývám se rostlinnou výrobou, pěstování obilovin, okopaní cukrové řepy, zluštění je to hrát, soja a spolehlený kořenka. To by byla stavka, co všechno bylo. Soutěží. Na druhém místě se letos umístila společnost Agrodružstvo Brázdy a společnost zastupuje pan inženýr Václav Kopecký, ředitel Agrodružstva. Že jsme tak dobří, těžko říct, myslím, že v současné době asi dobré děti nikdo, to jsme tady slyšeli, no jinak my to sem nemáme daleko, jsme tady kousek od Hradu Města nad Labem, takže celku velmi blízko. Proč jsme tak dobří? Dalo by se říct, že nechci říct parazitujeme na jinej, ale děláme jenom rostlinnou výrobu, takže to, co tahle v současné době a díl ostatní ke dnu, tak toho jsme byli oproštění a proto nás jsme tady. Letošní soutěží zemědělec roku se na prvním místě umístila společnost Agrofarma 2007 Dubnice SRO. Zastupuje jednatel společnosti pan inženýr Petr Kuba. Dobrý den, naše společnost vlastně pochází 20 let a z okresu Brutá a hospodáříme zhruba na 600 hektarů, to je půjde 400 hektarů trvalých trávních porostů, takže máme to riziko rozložené a zabýváme se zločistné výrobě a chovem vlastného schodku, hlavně produkci Mišarováka. Já jsem opravdu velmi zaskočen, protože už v řeci jsem tady výsledky poslal 29. do fakt poslední den, a chtěl jsem si to zkusit. Jak se ta naše společnost té konkurenci vede, tak to mělo překvapit.